Takže čau lidi, já jsem Lukáš a dneska vás vítám u dalšího videa, tentokrát z Clash Royale, a dneska to bude Sudden Death Challenge. Ale ještě předtím, než začneme, tu mám připravený menší opening, tak se vrhneme na to. Golden Truhla, 9x miniony, 11x Royal Giant, 14x skeletoni a 4 rarky Ice Golem. 261 goldů, 3 Spear Goblini, 6 minionů, 3 rarky a asi epic, ne, 26 mortarů, 196 goldů, 1 bomber, 10 arrowsů, 23 mortarů a 4x3 mušketýrky a poslední golden chesta, to bude 209 goldů, 5x minion horda, 12x spear goblin, 17x goblin a rarky zase ice golem, ale 4x. A teď se asi vrhneme na crown chestu, uvidíme co padne. 553 goldů, 3 gemy, 6 komonek, 13 bombrů, 49x skeletons a rarka 8x Fortnite, hodně dobrý. Ale my se vrhneme na to, co se teď to. Já jsem si připravil tenhle deck. Nevím, jak se s ním bude hrát, a jdem ho vyzkoušet. Tak uvidíme. Tak co? To je dobrý. Tak jo. Čekám na něj, co půjde. Koukám, že nejde nic. Tak zkusíme, jo, Inferno Drak. A půjdu takhle a Minera. No jasně, Mega Knighta jsem čekal. Hodíme ho taky. Hra je docela dobrý deck, tyjo. Já to samozřejmě zkusím ubránit. Ale tyjo, nevím, tohle máme asi prohraní. Já bych řekl, že jsme to prohráli. Tak co, hodně malá šance na výhru, no, tady v tom. Možná, že zrovna draka. Tak tady to bude asi hodně dlouhý, tyjo. Sem hodíme Goblin Gang. Tady zapneme Mega Knighta se barelem. A ubránili jsme to bez vás. Já půjdu zkusím s Inferno Drakem. Za ním Spear Gobliny. Jo, zrovna tam hodil bety, takže je docela dobrý, takže by mohly být nějaký hity na taverce, ale nebudou. Ach jo. Já se hodím Goblin Gang. Zaměřte na Goblin Gang. Tak. Ten zepnu. Dobře. Se hodí Spear Gobliny, on tam jde skeleton barelem, já tam hodím bety. Jaj. Tak teď mě drtíš, kámo, a já na druhou stranu. Na druhou stranu půjdeme Mega Knightem. A on jde zase Inferno Drakem, on má, on ho taky má. Taky hraje Mega Knighta a Inferna. Takže já jdu tak, tak, tak. Nějak ubráníme ten barel hlavně. Nevím, tyjo, jestli to má vůbec se ubránit. No, takže asi GG. Takže první hra, to jsme prohráli. Podle mě to bude na části, uvidíme, se bude část, první část, druhá část, třetí, ale prohráli jsme to. Ne, nechci s tebou jít hrát, díky. Máme v shopu Elektrovizarda, ale já si šetřím spíš na jinou legendu než Elektrovizarda. Tady možná vyměníme deky a zkusíme tenhle. Zkusíme tenhle deck. Jdem na to. Jo. Elixír pumpa na 4, no tak kámo. Tady, peka. Oh yes. Dobrá trefa. On teď podle mě nemá elíky na ubránění ty minipeky, to se já hodně hitu, ještě jeden, pojď. Dobře, minipeka.
Má hodně hitů, vůbec se nestará o to. Tak já to zkusím dát tak a ještě za to bandituku. A on mi to raketnul, tak kamo. Tak tohle byla rychlá hra, jako GG. Takže první výhra, což je hodně hodí. Ach jaj. Aspoň ty dvě výhry potřebuji. Mám málo korunek. Hodně málo. Ale Wizard, jeho donatnu. Tak jdeme. Tak s tím Dekensem hraje dobře. Tak pojď. A co na mě vytasíš? Real Ghosta, Mega Knighta, cokoliv, je to na tobě. Volkýru. A já, ježimara, já omylem hodil Mega Knighta dozadu, ach jaj. Jo, on jde taky Mega Knightem, jo. Jaj. Tornado je trošku mimo. Bandita, boom. A Betty ubráňají nějak. On the Giant Skeleton, nemám Inferno Taverku. Na pána. A ještě ji tam nebudu dávat, abych si ji nevyčerpal. Tak zbytečně on jí může kdykoliv raketnout třeba. Jo. Se smetek. Poison na ty jeho bety hlavně. A hituji Giant Skeletona. Proč nehituji Giant Skeletona? Dobrý. Pohoda. Nehytne si. Hytne si, ach jo. Já půjdu minipekou, banditkou a arrow sama a on jde Mega Knightem, znova. Já tady ty hráče tak nesnáším, vždycky mi zničí všechno. Mi zničí všechny inferno věže, tak to ne. Prepač, kamo. Ne, on má bety, hitni si. Yes. Hitnul si mi peka. Tam hodíme taky bety. Ajaj, ajaj, ajaj. Tak. To zkusíme nějak ještě. Counternout. Jo, dobře. Ubránili jsme to znova. Jsem dobrý, jsem pro hráč. Ale ještě ve mně to, že má málo ubráno na všech taverkách. To mě hodně štve. Dobrý Giant Skeleton dole. Volkýra dole. Sem půjde Mega Knightem. Sem banditkou a schválně jak to bude bránit. Já sem půjdu ještě Arrow sama. A on má tu Teslu. On... To je to hodně vyrovnaný teď. Ololo, ololo, čau, neskákej. Tak. No tak jako, to už nebudu bránit ani. To je asi GG. Další prohra. Asi. Takže druhá prohra. 3 vteřiny do konce. Jo, to chápu, docela. Dáme, ale můžeme requestnout kartu. Sbírám Goblin Gang. Třebuji už jenom 2 a můžu na 10 jedat. Tak jdem znova, poslední šance na výhru. Pan Vlak 341, klan sekretní. No, nechápu. Rovnou jde Mega Knightem. On jde těma elitama. Jej, to se mu povedlo, ta Inferno Taverka, fakt tyjo. Plně. Ježi, já nehlídal ty elity, krucíš. Aj. Ach, já nehlídal ty elity, ty úplně zdemolovali taverku. No, on jde znova elitama, takže já jdu už minipekou. Já už budu nasazovat trošku hard režim. Battlerem. Chci si poradit Mega Knight. Jdu za něj znova bety. A poison? Yes, trefil jsem ty miniony.
teď jsou dole minioni, teď nemá elíky, pojď, teď nemáš. Já si myslím, že máš hodně ubránu na věži teď, kámo. Bum. Nádhera. Pojď betlerem na inferno věž. Tak. Já si budu hlídat ty elity. Jo, má je hozený znova. Tak. Já jdu Mega Knighta. Před něj hodíme banditku, nebo před něj už za něj. A to se nám nepovedlo s tou inferno věží, on teď zahrál. Ale má ubránu na věži, podle mě jsme tohle úplně jasně vyhráli už. Jež tak inferno věž. Pojď banditka. Tam hodím Erosy, kdyby tam hodil ty miniony. A on má zase elity. Kručíš. Tak ten už nic nenadělá. No, hodíme poison. Protože mu hitujeme hlavní věž, ale už neměl co dělat. Takže druhá výhra, pan vlak prohrál. Doufám, že jede zrovna ve vlaku. A 500 korun jsme si teď vyzvedli, což je pro mě dobrý, hodně dobrý. A dáme ještě jeden battle, uvidíme, jestli prohrajeme nebo vyhrajeme. A zrovna začínáme s tak blbýma kartama. Ach jo. Tak odehrajem to rychle. Je, někdo mi fandí, děkuju. Oh. Tak ty jdeš až takovýhle kombička, jo. Jo, ještě Tesus tam dal. Tak já jsem hodin Inferno věž. Dobrý. Zdemolovali jsme mu jeho counter. Ježi, ježi. Mě štve ty graveyardy teď. Ten poison nevyprší, dobře, betem a jsem se trefil úplně na jedničku. Já říkám, já jsem prostě dobrý hráč. On má peku. Ach jo, ví jak na Mega Knighta, ví to. Má připravený proti Mega Knightovi všechno. Takže znova Inferno Taverka. A zautoč na peku, ne, a on jde asi za stěma, jasně. Tak já tam i přesto hodím Spear Gobliny. No a Mega Deluga Hyde, co nová přezdívka. Mega Deluga. Pojď mini peka a Erosy. Pojď. A on má zas peku? Ach jo, to je tak hrozný, když je double elixir při téhle challenge, když je Sudendit, jo. To je tak hrozný. Ale já mám Inferno Taverku, takže peku se postará jak nic. Ježi, sešili to, já mám poison taky. Já jdu zase Mega Knightem. A on tam půjde za spekou. Pojď. Tak. Dobrý, našetříme si na Inferno věž. Pojď, Tesly dolů. Tesly down, dělej, tak. Dobrý, tohle se nám povedlo. Ach jo, on to zase gravykama. No já vím, že stejně hituje ten poison. Ne, kamo, já to ještě vyhraju. Já vím, že to umím vyhrát. Já jsem prohráč. A mini peka na druhou. Co je dobrý, teď podle mě neví kam a jak útočit. Jo, tak ví. Podle mě jsme tohle úplně projeli. Tohle podle mě už nemám šanci na výhru. On tam půjde zas, no. Oni si hitujou stejně ještě poison. No škoda, 10 vteřin dokonce, zase kousíček. No tak. Rychle se otevřeme truhlu a konec tohohle videa. Rychle proklikáme nic zajímavého. A já se s váma loučím a u dalšího videa čau.